Myslím, že mám konečně nekonečnou čokoládu. Budu jí moc jíst navždy. A mně se zdá, že v té kašeti ještě chybí tekutina z téhle lahvičky. Ne, všechno zničíš. Nic neskazím. O, podívej, s tou čokoládou je evidentně něco špatně. Hýbe se. Páni, dostali jsme čokoládový výbuch. Mimochodem, máš si obličej od čokolády. Ty taky. To je zvláštní. Dokonce i můj iPhone snědnul. Jako čokoláda. Hele, to je čokoláda. Výborná, mimochodem. Fakt, to nemůže být pravda. Nech mě to ochutnat. Jo, ta čokoláda je bomba. Páni, podívej, to je skutečné zlato. A já ho mám taky. Poslouchej, a kdo z nás má čokoládové? Moje cihla voní opravdu pěkně. Takže doufám, že ho mám já. No, zkus to. Jo, mám čokoládu. Ani nechci žádné zlato. Fakt? Možná mám taky čokoládu? Musím to zkontrolovat. Tak co, čokoláda? Chutnala ti? Ne, podívej. Vylámali jsi mi všechny zuby. Jak teď mám žít? Jo, ty jsi tomu dala teda. Ale neboj, mám plán. Nikdo to neví, ale já jsem vlastně stomatolog. Otevři si pusu, teď tě vyléčím. Nechci tvoje zuby. Mám lepší nápad. Pojď sem, zlatíčko. Páni, děkuji mnohokrát. Bylo mi potěšením, jsem v tom profík. Hele, nadzvedeme ty poklice, ale nebudeme se dívat. Ten Alex je tak naivní. Ach ne, prostě nebudu jíst čili papričku. Ale Alex jí dá schudí. Alexi, otevírej. Ty, mám čokoládovou papriku. Ach ne, a já mám opravdovou. Ta bude asi hodně ostrá. Ale to už je asi jasný. A já se tím ochutnám svou sladkou papričku. Mám papriku ze 100% čokolády. Zdá se, že já teď musím zkusit tu svou. To je divný, vůbec není ostrá. Podívej, tam čokoláda. Když mám čokoládu, co je v té tvojí Barbie? A co tam je? A to je paprika, pomoc! Ani nevím, jak ti pomoct. I když myslím, že ona by tě měla zachránit. A je horká, tak je to ještě horší. Tak počkej, budu zpátky. Zatímco budeš pryč, zavni to sama. Fú, pomohl mi tenhle rozprašovač. Tady, speciálně pro tebe jsem přinesl celý balík mléka. Zavři si oči. Ne. Už jsem se uhasila bez tvého mlíka. Páni, popit, to je cool. Může ho mačkat a uklidňovat se. Souhlas, taky miluji popit. Ale nepřipadá ti divné, že mačkáme oba? Jeden z nich musí být čokoládový. Ale ten svůj nemůže ani ukousnout. Podívej, je na něm znak. Otazník. Taky mám jeden na jednom sačítek. Pojďme to stisknout. To už je jiná věc. Teď mám nejen gumovou hračku, ale i čokoládovou kolu. Jsou v ní mimochodem celá litry čokolády. Čokoláda je tak dobrá, určitě mléčná. A to je moje nejoblíbenější. Mám nápad, jak zkombinovat čokoládu a popit. Popit poslouží jako dokonalá formička na naplnění čokoládou. A tak z toho budu mít pěknou tabulku s neobvyklým tvarem. Všechno, co je k tomu potřeba, je obyčejný mražák. A je to. Teď mám skvělý a velmi dobrý čokoládový popit. Nech mě ho ochutnat. To určitě. Zvládnu to i bez tebe. A teď ještě seď a závěď mi. Jseš hladová. I když, proč tak dlouho sedím? Mám taky přece kolu. Můžu jít taky najít do popitu a získat něco dobrého. Hlavní je nezapomenout dát ten popit do mražáku. Co se může povést obyčejné koli? Teď uvidíš. Au, to bolí. Podívej se, co jsi udělal. Já nechtěl, já jsem tak spěchal. Chtěl jsem ochutnat své lahodné kokakolové lízátko. Je tak lahodné, nech mě ho taky ochutnat. Jasně, já nejsem lakomý. Navíc to lízátko je až moc sladkavé.
Radši místo něj sním tvoji čokoládu. Dobrá, ty se beze mě z těch okovolí za nedostaneš. Budu ti muset pomoct. Myslím, že to byla zábava. Souhlasím. No, jen ten kaktus mi tu ještě chyběl. Taky mám kaktus. Musí být tak pichlavý. Je to pravda, hodně pichlavý. Fakt, tak musím zkontrolovat rychle ten svůj. Hlavně, abych se nepíchla. Jasně, ochutnám jen tu bodlenu. Ta je dobrá, to není bodlena, ale velmi dobrá sušenka. A to není to jediné. Hele, poslední je moje. No, můj kaktus zůstal bez bodlen. Ale doufám, že bude chutnat skvěle sám o sobě. Prostě luxusní. Stejně jako tvé hnědé zuby. Méně mluv a více jes. Můj je opravdický, takže není tak snadné ho sníst. I když mám skvělý nápad. Ale mi to jeho lečí nepřekáželo, tak ho oholím. Opatrně, všechno to letí na mě. Promiň, nešel jsem si toho. Teď mi tu zůstal plešatý kaktus. Ale proč ho kousat, když z něj můžu dostat to nejlepší? Džus! Fú, to je strašné. Chci to zkusit, dej mi. Jo, klidně to vypij všechno. Fú, pozracím se. Já jsem ti varoval, že to je hnusný. To je ten nejhorší džus, jaký jsem kdy ochutnala. Hurá, nový iPhone! Když máš skutečný, tak já mám čokoládový. Ano, je to tak, je to 100% čokoláda. Podívej, to je první skladací iPhone na světě. A navíc je jedlý a velmi dobrý. Myslíš, že čokoládový je cool? Ale není. Super je, když to můžeš udělat tak, aby se před tebou objevila jakákoliv ňamka. Všechno, co chci, bude moje. Můžu taky zkusit. Ne, chci sníst sama všechno tu hromadu sladkostí. Vůbec nechci jí švába. Alexina, tady máš. Pro kamaráda cokoliv. Děkuji mnohokrát. A šváb, pomoc! Hnus, to je fakt hnusnej šváb. A teď ho má Alex na hlavě. Co ne, nedovolím ti mě jíst. Padej. Zvládli jsme ho. Jo, a za minut mám spoustu různých dobrot. Páni, Barbie, podívej, to je skutečný foťák. Hele, vyfoť mě. Chci mít nějakou skvělou fotku. Tak jo. Povedla se pak pěkně. Alexi, vyfoť mě taky, prosím. Taky chci super fotku. Jasně. Povedla se, velmi vtipná. Dokonce bych řekla směšná. Směšná, ukaž mi ji, rychle. Ach jo, proč si to... Já jsem tě vyfotila hezky. Ty jo, koukej. Mám tady čokoládový foťák. Zajímal by mě, jak moc je dobrý. Viděl jsi to? Proměnila jsem ty brýle na čokoládové. Ne, že jsem to viděl, ale ty brýlečky taky s ním. A se mi nenecháš ani kousek, že jo? To není nic divného. Tak proměním čokoládu, svoje boty. To je skvělý nápad. Super. A teď se moje stará teniska stala hodnou čokoládou. To je tak dobré. Můžu se aspoň kousnout? Prosím, prosím. A dám ti za to svůj foťák. Ne, nemůžeš. Tak já ti ukradnu tvůj foťák. Ne, neopovažuj se. Co se to stalo? Zdá se, že opovídaná Barbie mi teď neřekne ani slovo. Můžu jí sníst a nic se mi nestane. To je skvělé. A chutné. Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba.
Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. A rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé cením stopky. A jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já ho zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. OK. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. O, našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď stačí přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Tyjo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. O, já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. O, on je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypal, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na tě s ním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. O, mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuji, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Okay. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těše záviď. Báječné. Možná jestli taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené Kinder vejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji. Ty jo, ještě jsou v nich M&M's.
Tak to chutná dvakrát lahodněji. Ty jo, já chci taky. No jasně, když já mám svá kindr. Jak sad se voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s račkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jedno opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to. Udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle. To je ono. Stop. Co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musí sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. Když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páně, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na, tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Ty jo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páně, i ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fu, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Ty jo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, na, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Páni, tady je to skvělý. Chci být první, kdo se podívá. Wow, Kinder Surprise. A co máš ty? Kouknem se. Mám to samý, to je divný. Souhlasím, je to podozřelé. Jedna věc měla těší, aby máme štěstí. Miluji čokoláda vajíčka. Podle mě je to nejlepší desert vůbec. Hej, daj pozor, kam házíš ty odpadky, Susie. Všechno to lítá na mě. Promiň, nechala jsem se moc unést. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Wow, jsou tam bombony. Musím si je rychle nasypat do pusy.
Bože, ty jsou tak dobrý. Dokonalá kombinace čokolády s čokoládou. Chci víc. Páni, a v tomhle vajíčku je želé. Ty mám ráda. Pokaždé je to nějaké nové překvapení. Skvělý. Škoda, že nechápeš, o čem mluvím. A co je v tomhle? A ty mi se tím neobtěžuj, chci si to užít. Páni, čokoláda bombonky. Ta překvapka jsou čím dál tím lepší. Na co se díváš? Vrni se na svá vajíčka. Máš pravdu, jinak se bych to udělala. Fuj, co to je? Skutečné syrové vejce. To jsem nečekala. Myslíš, že to všechno? To ne. Sněz to všechno. Doufám, že tady něco jiného. Už to nechci zažít. Ale ne, znova. To je nechutný hnus. Neznáším vajíčka. No chápu. Někteří lidé mají prostě velkou smůlu. Podívej, já mnou barku bombónu. Že je to super? Mimochodem, co jsem vymyslela? Může vyhodit a chytit do pusy. Moc pohodlné. Dej mi taky. Au, to bolí. Má si prostě říct ne. A neškádle mě, není to vtipný. Myslím, že jim jak se Suzy pomstít. Musím dát skutečné vejce. Vidíme tvých očích závist. Měla by se uklidnit. Co to je? Vůbec se vypadá jako čokoláda. Fuj, to je hnus, to jsi byla ty. Proč na mě plivla, Suzy? Fuj. To není všechno, to máš, dej si. A víš, mě to nevadí. Mám jeden skvělý plán. Myslím, že tenhle outfit mi opravdu sluší. Nechápu, co tím myslíš. Uvěřím vynikající míchaná vajíčka. Taková, že budeš ještě závidět. To je vůně, že je to skvělý? Jdi pryč, Suzy, nic ti nedám. Nevěděl jsem, že bych tak chcela vařit. Ale obávám se, že to stejně nebudeš moc ochutnat. Já tomu zabráním. Co to děláš, Suzy? O ne, vejce mi skončila na obličeji. A tady jsou nové várky. Pojďme se s tím, kdo začne. Je, já to budu. Páni. Wow, lahev koly. Ty máš štěstí. Podíváme se, co mám já. Taky kolu, úžasný. Myslím, že na svých to lahví je čokoládová. Divný, nemůžu otevřít. Možná to půjde zubama. Páni, je to čokoláda. To mám štěstí. Úžasný, možná i mám čokoládovou. Ne, to je obyčejná kola. Ale to neznamená, že je horší. A možná mi hlavě něco je? Je prázdná, to není fér. Hurá, ta česní čokoláda, o tom jsem snila. Báječná chuť. Nemůžu přestat. Škoda, že nedobré věci tak rychle končí. Měla by se svědět, Suzy. Měla by se sumít. Páni, mám na sobě spoustu čokolády. Můžu to všechno sníst? Co to děláš? To není hezký. Mně je to jedno. Hlavně, že mi to chutná. No, nemůžu dostat k nosu. Tak to je lepší. Bravo, Suzy. Úplně jsem zapomněla na láhev. Můžu ji taky sníst, protože je z čokolády. Jo, je z čokolády, to je vynikající. Nepřesadu, dokud ji nesním. Nech na aspoň kousek. Chci ji ochutnat. Už se mi zbíhají sliny. Co chceš? Ani mě to nepros. To na mě nehraje. My jsme kamarádky. Dobrá, ještě že mám kolu. Dej mi taky, prosím. Máš pravdu, proč ne? Podívej, něco v tom je. Kde? Tady, hlupačko. Napálila jsem tě. To není fér, to nemůžeš. Myslíš si, že to jen tak projde? To teda ne. Mám tu mentosky. Ty se mi teďka moc hodí. Všichni víme, co se stane, když je dám do koli. Ty jo, podívej, co to tam je. Hlavně se nech rozptylovat. Mám tu na práci důležitou věc. Tak a je to hotovo. Suzy, nic tam není. Co se to děje? Proč mi klasá garonu do obličeje? Ale ne, situace se jimkla kontrole. Pokračujem. S radostí. Nemůžu věřit svým očím. To je chili paprika. To jsem taky nečekala. Tak začni. No já ne, ty. Odmítám to jíst, takže hodně štěstí. Dobrá, když na tom trváš, začnu první. Ty, to mi chutná. Jo, je to čokoláda, to mám štěstí.
Bala jsem se zbytečně. Počkat, takže opravdu papriku? Jen to ne. Kroj se s tou nemůže podělit, protože je moc malá. Tak, poslední kousek. Bylo to moc dobrý. A teď ty, šup šup. Ale já se bojím, nesnáším ostré. Proč si po mně hodila tu papriku? Jen jsem tě chtěla trochu vyděsit. Já se i tak bojím. Nenad mě to jíst. No, nech toho, dělej. Nestrácej čas. Máš pravdu, bude lepší to mít trochu za sebou. Drž mi palce. Není vůbec ostrá, jo? Dokud se mi chutná. Hotovo. Hej, trefla jsi mi do čela. Ale ne, cítím ostré. Vypadá to, že to někdo dělal kopené závěry. Myslím, že to chce více ohně. Tady, napij se. Díky, voda mi pomůže. Ale ne, to není voda, to je tabasco. Zase se mě oklamala. Pomoc, letím do vesmíru. Páni, tady je to krásné. Ale nějak se necítím. Příjemný let, Suzy. Jen to ne. Já teďka spadnu. Pomoc. Můžu havarovat. Ty jsi mě srazila. Promiň, já nechtěla. Třeba chce můj oblíbený vnouček? Hranolky. Skvělý. Udělám ty nejchutnější hranolky. Nejprve musím do pánve najít olej. Teď nakrájí brambory na plátky. A pěkně je osmažím. Babi, to moc nebude jako hranolky. Ježiš. No tím líp. Alespoň v tomhle kole vyhraju. Tak, oloupu brambory. Jejda, snu, že mi to moc nejde. Potřebuju tuhle speciální škrabku. Tak, teď už se mi to povede. Ježiš, takhle se krají brambory, koukejte. Jedna, dvě a je to hotové. A nikdo nedělá hranolky na pánvi. Na to existuje friťák. Dáme do něj hranolky. A osmažíme je v oleji. Jen se podívejte na tu zlatovou kurčičku. To je skvělý. Uj, a kde jsou moje hranolky? To se mi všechny rozloupala, nebo co? Co mám dělat? Nebaj se, drahá. Ale jaké by to byly hranolky bez omáčky? Ketchup není pro mě. Já jsem šéf-kuchař. A všichni nejlepší kuchaři na světě si radši tou omáčku vyrábějí sami. A je to tady mistrovské dílo. Perfektní hranolky. Všichni už smažili hranolky. A já mám tyhle šlupky. Co mám dělat? A já vím. Proč se nemáhat, když se může být na dovoz? A hranolky už jsou tady. Domácí hranolky. Hranolky od šéfkuchaře. Páni, těch je. Ale tohle je hnus. A tyhle hranolky padají výborně. Ochutnám. A to je ostrý. Nechci ostré. Co tu máme dál? Mám, je to dobrý. Tyhle hranolky mi chutnají. Hurá, vyhrála jsem. A je to. Tak, tak, co teďka budeme vařit? Chci míchaná vajíčka. Snadno. Každý pokrm by se měl vařit s láskou. Proto budou moje míchaná vajíčka ve tvaru srdce. Musím opéct párek a pak do něj rozklepnu vajíčko. Dopadlo to skvěle. Čím vyšší teplota, tím rychleji se to smaží, že jo? Zapnu potýku na maximum a teď vejce. Jej, spadla mi tam skvořápka. Možná se toho nevšimne? Tak to bude ještě lepší. Ne, stejně ta skvořápka vidět. Budu muset něco vymyslet. Promíchám to. Ach bože, moc ti to nejde, holčičko. Tak to miluji mléko. Teď už určitě není nic vidět. Sledujte a učte se. Takhle vaří opravdoví šéfkuchaři. Pryč z pánví, budu potřebovat toustovač. Nakrájím cibuli a česnek.
pak avokádo. Smíchám všechno dohromady. Skvělý. A teď to promixuju. Je to skvělá pomazánka. Musím ji namazat na chléb. Tak, to je co? A teď je čas na vajíčka. Jedno bude stačit. Rozklepnu ho do misky. A vložím do hrnce s vařící vodou. To je nádherné vajíčko, co? A teď už to zbývá jen pěkně servírovat. Je to úžasné. Závěrečná úprava. A je to. Ideální. Wow, to se povedlo. Musím to taky nějak vylepšit. Kečup a hořčice postačí. Zlato, jsi si jistá? Hotovo. Tak se podíváme. To nevypadá moc dobře. Páni srdce. Babičko, ta vajíčka jsou určitě od tebe. Pryč s vidličko a nožem. Chci to vzít do rukou. Je to božský. A co pak máme tady? Vypadá to zajímavě. A jak to chutná? Jo, je to divný. Rozhodně vítězí babička.